No počkej, ne, já jsem taky nechtěl začít. Naše dvouňatá komenta, legendary, Mr. Freestyle, Mr. Tomáš Zejda. Postavil jsem si tohodle krasavce a je to víceméně kolo do bike parku a na city downhilly, který doufejme, že se letos budou konat, protože mám zatím pozitivní zprávy, že v Jižní Americe by se něco mohlo konat koncem roku, takže říkal jsem si, že zavčas postavím kolo tohohle typu, abych na to mohl co nejvíc trénovat a zkoušet nový triky. Takže je to Dartmoor Blackbird. Pro tentokrát jsem si vybral velikost M, což je trošku netypický, kor u mě, protože mám 193 cm. Ale ve chvíli, kdy jsem měl loni L-ko a XL-ko, tak jsem se s tím trošku trápil, protože když člověk třeba zkouší double tailwhip na 29, tak už je to prostě obrovský to kolo, je to těžký. Takže jsem trošku zariskoval, je to M-ko. A musím říct, že moc jsem na tom zatím nejezdil, ale takovej ten první pocit z toho kola je fakt skvělej. Ve chvíli, kdy jsem to sednul a projel se tady na parkovišti, nebo tady jsem si skočil pár skoků, tak kolo mě neuvěřitelně padlo do ruky, takže jsem z toho rozhodně nadšenej, že ten risk se vyplatil. A rám je víceméně prostě sériová věc, takže tam to jsem nic neměnil, nic jsem neřešil, ale je tady spousty specifických věcí a začal bych určitě tady kokpitem. A nová značka Title a vlastně slopestyle jezdec Brett Reeder si vytvořil vlastní značku a musím říct, že hrozně mě to zajímalo, protože když člověk se dostane do fáze v této pozici, že si začne vytvářet vlastní komponenty, říkal jsem si, že to bude něco speciálního a je to fakt skvělý. A řídítka ve verzi průměr 35 a výška 25 mm, k tomu přestavec 35 mm dlouhý. Snažím se to kolo mít fakt prostě co nejvíc krátký, hravý a řídítka 760 mm. Myslím si, že je dostatečně široký na to, abych to udržel někde na nějakým terénu, ale na druhou stranu tady mám vlastně furt spousty prostoru na bar spiny, na tailwhipy, takže to je pro mě hrozně důležitý. To kolo je prostě dělaný na triky. Je to hlavně na triky, ale samozřejmě to musí jako splňovat i nějaký výhody v terénu. A nově na kole mám brzdy Magura. Je to model MT7, nejvyšší řada, co oni nabízí. A je to lehoučký, vypadá to dobře. Chvilku jsem váhal, že bych si dal i twistra, ale nakonec, když to přišlo, viděl jsem takhle dlouhou hadici, takže mám předmotáno, můžu protočit asi 8x nebo 9x. Je to dostačující pro mě. Nebudu to řešit, je to bezproblémový a nechci se někde zasekávat s twisterem, že se s tím budu někde trápit na cestách. Takže rozhodně jednoduchý, rychlý, kvalitní Grippy Sensus. A to vlastně značka Camerona Zinka. A hodně lidí začíná vozit, jsou fakt příjemný, tenoučký a musím říct, že jedný z mála gripů fakt dlouho vydrží. Těch gripů jsem měl hodně na kole, tohle to fakt vydrží. Není to fakt grip na týden, ale spíš na rok. Celý tohle kolo je vlastně na zdvihu 160 na 160. Tady jsem použil vedlici SR Santur Auron, 35 mm vnitřní nohy. A musím říct, že tam celkem nafoukaný, pomalý odskoky, takže jak jsem říkal, je to spíš na ty skoky, než na nějaký technický pasáže v rychlosti na šutry. A nově mám taky na kole tady ty Frame Protection, je to od firmy Slicey Products. A musím říct, že je skvělý, že vlastně, když člověk chce, tak udělá i vlastní design. Já jsem pro tentokrát volil tady vlky v takové grafice, je to fakt takový jenom decentní, jemný, tenoučký. A čekal jsem, že to bude fakt obtížný to nanášet na to kolo. Ale nakonec jsem to vlastně jenom namočil vodou, položil na to, pak se to samo vysušilo a už to tam vlastně drží, jako víceméně nastálo. Takže skvělý a nemusím se bát to kolo občas bohužel i zahodit, protože u některých těch triků, když se to nepovede, tak se člověk radši stará o sebe než o kolo. Takže to samozřejmě nechci nějaký extra dobitý, to taký reprezentační kolo. Je to riskantský, tak ty vole, ještě abych to bylo bankovní vole u mě. To nejde přece. A vlastně rávky s nábojema jsem nechal ze sériovky, jsou to Dartmoor Tomcat 29, 32 drátů. Nejsem úplně ten typ člověka, co by to nějak rasil, takže mi ty kola většinou vydrží. Spíš si tady hlídám, jak ty dráty jsou prostě pevný, když jak se to občas dotáhnu. Ale ty kola jsou prostě dobrý, stačí mi to. A na tomhle kole tak mám obutý pláště Continental Trail King, jak vepředu, tak vzadu, stejný model. V rozměru 29 na 2,4. Mám to hodně nafoukaný, mám tam asi 4 atmosféry, protože jsem prostě zvyklý z toho dirťáka, ale i v téhle verzi prostě to drží, je to super plášť a je to fakt lehoučký, takže příjemná změna od těch minulých plášťů a zatím samý pozitiva, tak uvidíme,
jestli to změní ten můj názor, ale prozatím fakt skvělá, skvělá volba. Kliky používám stejný jako na, na Hardtailu, jsou to Dartwood Tribe a dvoudílný 175, takže tam je to asi vyřešený a jsou lehoučký na tom tyhle ty pedály. A nevybral jsem si pro tentokrát nejvyšší model, ale tyhle ty, protože na Hardtailu používám plastový v podobným tvaru, podobné velikosti, takže jsem nechtěl, aby ty kola byly moc odlišný, proto mám stejný řídítka, stejný pedály, stejný sedlo, taky tři základní věci, protože když během sezóny na těch kol vlastně furt přeskakuju tam a zpátky, tak aby ten rozdíl byl co nejmenší. Takže tyhle ty pedály, jsou to pedály Dartmoor Stream Pro. A v tuhletu chvíli mám na tomhletom kole převod 32 na 12. A je to trošku těžší, ale když budu někde v bikeparku, beru nějaký větší skok, tak si jednoduše přišlápnu. Ještě trošku váhám, že bych si tady dal možná menší převodník, 30 zubů. A chvilku na tomhle kole budu teďka jezdit, uvidím, jak mi to sedne, když tak to však prohodím nějak později. Na tohle kolo jsem chtěl od začátku single speed. Loni jsem vozil starou přehazovačku, ale letos jsem si pořídil takovýhle napínák. Je to super, protože je tam fakt silná pružina. Jelikož je tam silná pružina, tak ten řetěz je prostě dost napružený a když dělám nějaký triky, tak se mi ty kliky tolik netočí. Takže můžu třeba i rozkopnout někde telvy a budu si jistý, že se mi to úplně třikrát neprotočí. A tady mám takovou vychytávku. Kamarád Adam mě to vyrobil na tři retiskárně. Je to vlastně, aby mě nemohl spadnout řetěz. A musím říct, že to skvěle funguje zatím. Poslední důležitá část tohoto kola, sedlo. Sedlo je to značky opět Title. A dlouho jsem řešil sedlo na dirtový kolo a na tohleto kolo na lyžinách. A víceméně se mi nic nelíbilo a tvarově mi to jakoby nějak nezapadalo toho konceptu. Ale tohle, jak jsem říkal, dělá to člověk, který na tom kole sám jezdí na nejvyšší úrovni, takže rozhodně skvělý výrobek. Je to malý, lehký, tady vlastně v této části je to rozšířený. Když člověk dělá suicidy a bar spiny, tak to skvěle drží v kolenou. A tady jsem si všiml, tady ze spoda mají takovou vychytávku. A vlastně ty lyžiny to drží u sebe, takže když člověk to, když to vlastně někomu třeba trošku nevíde a spadne jakoby fakt velkou silou na to kolo třeba takhle na ten kraj, tak to nevyskočí z těch plastových držáků, ale bude to sedlo držet na ty sedlovce, takže třeba si člověk pak nepropíchne nohu. Kdyby někoho zajímalo, jak mám nafoukanou vidlici a tlumič, tak to asi zklamu, protože nevím to prostě, většinou to nafoukám, sednu si na to, vyzkouším si to a podle toho to ladím dál. Takže bohužel čísla neznám, ale tak jak to mám, tak mi to sedí a to je podle mě důležitý pro mě, takže každý si to nafouká podle sebe a ne, aby se řídil podle druhých. Tak už pojď jezdit.